Pět nejlepších filmů Ryana Goslinga. Ryan Gosling byl oblíbený paradoxně především chlapama ještě předtím, než vyšel film Barbie. Tady je jeho, podle mýho názoru, pět nejlepších filmů. Pátým nejlepším filmem Ryana Goslinga jsem chtěl, aby byla nějaká komedie a nejlíp romantická komedie, takže jsem si říkal, že tam dáme Crazy Stupid Love. Ale i když tohle je fakt zábavný a hrozně příjemný snímek, tak radši dám přednost filmu Lars a jeho vážná známost. V angličtině se to jmenuje Lars and the Real Girl. Což dává daleko větší smysl, protože v tomhletom filmu vlastně vidíme Ryana Goslinga v jiný roli než doposavat v jakýkoliv. I v popisku o filmu se začíná větou Lars je typický loser. Film je o týpkovi, který je dost nesmělý a dost introvertní a místo toho, aby se začal bavit s opravdovýma holkama, tak si objedná nafukovací panu a s ní začne žít svůj život. Jak už jsem říkal, je to prostě jinačí typ role, než na který jsme u Ryana Goslinga zvyklí. Čtvrtý nejlepší film Ryana Goslinga je The Place Beyond the Pines. V češtině se to jmenuje Za borovicovým hájem. Při natáčení tohoto filmu se Ryan seznámil se svojí nynější manželkou, Evo Mendes. Nechci vám úplně vyzrazovat, o čem tenhle ten film je. Každopádně, ta hlavní pointa je, že Ryan Gosling vykrádá banky a Bradley Cooper se ho vlastně snaží chytit. Ve filmu je ale dost twistů, který tenhle ten příběh ještě posouvají. The Place Beyond the Pines je podle mě takový zapomenutý film, který by zapomenutý rozhodně neměl být. Třetí nejlepší film Ryana Goslinga je Nice Guys. Komediální talent a hlavně načasování, který Ryan Gosling má, je hodně podceňovaný. A tenhle ten film vám ukáže, jak moc. Nice Guys je 100% jedna z nejlepších komedií, která v posledních 10 letech vyšla. A obrovský kus práce na tohle má Shane Black, který tenhle film jak napsal, tak režíroval. Za opasky má ale daleko víc komedií, na který se rozhodně vyplatí kouknout, ať už jde o Kiss Kiss Bang Bang, Poslední scout, Smrtonosná zbraň, anebo, podle mě nejlepší díl ze všech, Iron Man 3. Druhý nejlepší film Ryana Goslinga je The Big Short. Když vám řeknu, že je to film o ekonomické krizi v roce 2008, tak to z většinu z vás asi nenatchne. A v tom je právě krása tohohle snímku, protože i mě, člověku, který je finančně negramotný a který vůbec nechápe, co je to burza nebo akcie, tenhle příběh popíše tak, že to dokážu pochopit já a navíc se představí zábavným a svižným způsobem. Mimo Goslinga je v tomto filmu i spousta dalších slavných herců a na chvilku se tam ukáže ve vaně i Margot Robbie. Ale pro mě je ten hlavní důvod, proč se na tenhle film koukám, přece jenom Christian Bale, který mě nikdy nesklamal. A první, ten nejlepší film Ryana Goslinga, který asi tak nějak všichni čekají, je Drive. Na Drive budeme muset počkat ještě tak 20 let, aby jsme řekli, jestli je to kultovka. Ale rozhodně nebudu lhát, když řeknu, že to, co Drive udělal a jakou fanbase vytvořil, napovídá tomu, že to bude mít kultovní status. Ať už jde o soundtrack, o scénář, o brutálnost některých scén, anebo jenom jednoduše o herecký výkon Ryana Goslinga a to, že jsem se 2 roky potom snažil vypadat a oblíkat jako on. Jsou důvody, které jsou naprosto hodnotný k tomu, abyste se na tenhle ten film podívali. Ve výsledku je to i nádherný romantický příběh. Tohle je mých 5 nejoblíbenějších filmů Ryana Goslinga, ale jak říkám, je to jenom můj názor a hlavně se bude měnit každý rok 2. Je spousta dalších filmů, který bych s ním s radostí doporučil. Ať se budeme bavit třeba o Okamžiku zlomu s Anthony Hopkinsem, o Half Nelson, o La La Land, o Blade Runner 2049, o příjemnou Gangster Squad a nebo třeba Barbie. 100 lidí, 100 chutí. Dejte mi do komentářů vidět, jaký je váš nejoblíbenější film s Ryanem Goslingem a o jakém herci nebo herečce se mám bavit příště. YouTubersky mi dolu hoďte odběr a vidíme se příště.